Takže nazdar lidi, já jsem Citron, tohleto je Hindenburg a vítám vás u dalšího našeho Let's Play. Opět jak vidíte na hru 60 Seconds, dneska tady pro vás mám speciální challenge, pojmenoval jsem ji jako Černá vdova challenge, ač tady ta nebude vraždit Dolores, ale budu tady vraždit já a to je něco. Dámy a pánové, dneska si dáme za úkol zabít všechny členy rodiny, ale počkat. Dáme si rovnou survival a dáme si to na nejlehčí, ať máme pokud možno co nejvíce itemů a taky hlavně všechny členy rodiny. Musíme se zbavit všech členů rodiny jinak, než jim nedat najíst nebo nedat napít. Musíme se prostě pokusit je vyřadit co nejrychleji a uvidíme, jak dlouho to vlastně zvládneme, protože co vám budu povídat, takový Ted má opravdu tuhý kořínek a už tady vydržel, myslím, náš rekord byl 71 dní nebo tak nějak, jo, a to jsem se teda snažil, aby přežil. Na druhou stranu, už jsem se párkrát snažil a umřeli jsme kolem 20. dne, jo, takže víte jak. No v každém případě, kdyby se vám tohleto video opravdu líbilo, určitě se můžete podívat na další díly 60 Seconds, protože už máme na kanále minimálně takových 32 a to už je vážně dost a kupa zábavy, aspoň doufám, jestli si teda můžu fandit. Vypadá to, že jsme to všichni zvládli a dostali jsme se do našeho úkrytu, no to je díky tomu, že jsem vás sem nevodil já, protože jinak bych vás hnedka nechal nahoře, že jo, abych vyhrál. V každém případě vypadá to, že máme dokonce police plné jídla, to je vidím, to je fajn, dokonce i krabice a to se rýmuje, což je dobré. Stejně jako police, že jo, Zimmermanův absolutní rým. Já bych vám první den vůbec nic nedával, já myslím, že ani není co řešit. A můžeme se pustit do toho zabíjení. Bylo by asi dobré okamžitě poslat na nějakou výpravu bez masky, což nebude těžké, vzhledem k tomu, že masku nemáme a Jim Carrey nám ji pravděpodobně nepůjčí. Takže, určitě najíst napít budete dostávat, pokusím se, aby mi nikdo neumřel na to, že zapomenu. Ale tatohle tu výpravu už někoho poslat jen tak bez ochrany můžu a bez jídla a bez vody a bez šance přežít, ale uvidíme. Uvidíme, jestli se mi to vůbec podaří. Většinou se totiž ti přeživší vrací, protože samozřejmě usilujete o opak, než budu dneska zkoušet já, ale no dobrá, necháme to tak. Třetí den, to je ještě úplně všechno v pohodě, ven pošleme Dolores pravděpodobně. Ono teoreticky by bylo dobré, kdybychom se zbavili rodičů, protože děcka by potom tady už nemohli žít a skončilo by to pro ně. Nebo se musíme zbavit nejdřív dětí? Já si myslím, že když to uděláme takhle s těmi rodiči, takže to bude úplně v pohodě. Ale když budeme mít příležitost někoho poslat ven, tak to určitě uděláme. Nedáme jí sebou vůbec nic. Kdybychom měli třeba nějaký ten terč, víte, takový ten, jak se nalepuje, když třeba chodíte střílet se vzduchovkou, tak to bych jí sebou rozhodně dal, ale bohužel no. Třeba by potkala nějakého myslivce. Počkat, jdeme dál. Čtvrtý den. Nikdo nic nedostane samozřejmě. Vypadá to, že máme. Vzpomněli jsme si na naši tetičku Adu, což je fajn, není to náhodou ta princezna Ada. Možná, že je to ona. No, v každém případě přečteme si něco o jejím kurníku, nebo možná tady máme nějaké fotky ještě, no to kdo si zavzpomínáme, to vůbec není problém, hlavně ať si zlepšíme náladu, než umřeme, že jo, trošku života do toho umírání. Tak, otevřeme si tady bloček, odhodíme tuštičku, dáme vám napít, tak a možná vám dám i poslední večeři dneska, ještě uvidíme. Viděli jste tu fotku? Ta tam kdysi vůbec nebyla. To je fajn, to jsme získali tím eventem. Mně se líbí, že to tady pořád ještě upravují, to je moc hezké. Kdo ví, jestli ta fotka třeba zmizí zase při nějakém eventu, nebo nás může zachránit? Kdo ví. Tak počkat, vypadá to, že Mary Jane je nějaká až moc tichá, měli bychom s ní promluvit? Rozhodně ne, protože se může stát, že když s ní nebudeme mluvit, tak bude mít blbou náladu, nebo zešílí, nebo tak něco, a něco rozbije. Nebo nevím, vím, že když mluvíte s Dolores, tak je poloviční šance, že to bude horší. Ale jak to je s Mary Jane? Aha, jasně, je to mladá, silná dívka, no skutečně silná trochu je a dokáže se o sebe postarat. No dobrá tedy, tak jo, tak ji necháme, ty mi mu dáme najíst a co vy dva? Vy byste si taky dali, no tak já vám dám najíst, to není vůbec problém, že jo, chuligáni. Tak a jdeme na to. Ach jo, teď už to tady bude jenom Ted, Mary Jane, Timmy a tetička Ada, jak mává hezky. Dobrá, možná byste si už dali něco k pití, ale já moc dobře vím, že vy to vydržíte. Jaj, vypadá to, že si s náma někdo chce zahrát o vodu, o jídlo, jo, o vodu, já nemám karty, jinak bych to udělal, protože kdybyste mi náhodou vyhladověli, anebo umřeli na dehydrataci ne mojí vinou, nebo myšleno jako, že jsem to neudělal na schvál, že bych vám nedal napít, ale zbavit vody se třeba můžu, tak to by taky byl úspěch určitě pro tuhle tu challenge. Odmítli jsme ta gambling, jasně, to je v pohodě, Dolores nám vrátila a dokonce to vypadá, že přinesla rádio a nějaké to jídlo, no tak tady je vidět, no co myslí slečna, ale nevadí, necháme to tak, já jsem rád, že nám pomohla, ať do hrobu, nebo kamkoliv jinam, dneska to ještě přežijte. Aha, zvoní telefon, no tak jako já sice vás chci všechny zabít, no ale na druhou stranu měli bychom asi odpovídat.
Nezvedneme telefon, bez tak je to zase Horst Fuchs a ten jeho úžasný mixer, ze kterého vám stejně vyletí víčko ve chvíli, kdy ho zapnete, jo, to nechcete, věřte mi, že to nechcete. Jo, pokud máte rádi abstraktní malby a vaše kuchyně bílá, možná, že by stálo za to tam hodit nějaký ten, no tyjo, když o tom tak přemýšlím, možná by vaše kuchyň mohla být i černá, mohli byste tam dát třeba savo. Mohlo by to fungovat. Dám vám všem napít, protože si vás chci sladit, to nedělám na schvál, abych vyplýtval trochu vody. Našli jsme nějaké značky na mapě, no to, to by znamenalo, že tam můžeme najít bandity. A to je dobré, takže pošleme tam Dolores, ta je totiž v takovém špatném stavu. No já myslím, že by to mohlo být úplně úžasné. Ale co pak, kdo pak se nám to tady nakazil a to mě mrzí. No nicméně, našli jsme nějaké jídlo, takže kdo má hlad, kdo si dá kousek maminky, teda kdo si dá jídlo od maminky? Jenom maminka si dá kousek maminky, dobře, tak si dej, dej si. No tak ono to nemusí být maminka, že jo, to můžou být pěstouni třeba, nebo to může být kmotra. Kdo ví, kde je Sirius Black, když ho člověk potřebuje, připravíme další výpravu a pustíme rádio? Ne, nepustíme rádio, tady nikdo nechce být zachráněn, že ne? A když už, tak si pustíme hudbu, takový Karel Gott třeba, já si myslím, že taková dělová rána by nám mohla tu challenge klidně už snadnit. No nic, Mary Jane by si dala už něco k jídlu, takže není problém. A co vy dva, jak jste na tom, co? Vy jste v pohodě, držíte hladovku. Tak jo, to mě zajímalo na protest proti čemu? No já bych ty červený trenky taky nespálil, že jo, teď můžeme odevzdat prádlo potřebným, ale... Hold, udělal to. Tak jo, pošleme ven. Teda? No, teda to možná není dobrý nápad. Jako jo, my se určitě chceme zbavit dospělých, ale zbavíme se i dětí. Ať je ta challenge kompletní. Protože zbavit se dospělých a nechat tady děti pořád neznamená, že umřou. Může pořád přijít třeba tetička Ada, no i když ta asi ne. Ale někdo jiný může přijít a to rozhodně nechceme, aby je zachránil, takže ne, Dolores by si dala něco k jídlu, Ted taky, no tak to já vám dám, najeste se, no naposledy se najeste, no jo, jen do toho, aha, dobře, Dolores odmítá jíst, o, to mi nevadí, no ale možná bychom ji mohli rozveselit. A nebo ne, možná radši ne, uvidíme, co z toho bude, prosím. A jenom mrká, tak to zatím nic. Ale myslím to s váma dobře, protože čím dřív to skončíme, tím dřív to skončíme a můžeme si dát další hru, víte jak, a tam už vás zabijet tak úplně jako neplánuju. Ale občas se to povede, nikdy nevíte. Tak jo, 14. den. Dávali jsme všem napít stejně, anebo někdo byl na výpravě. Dolores byla na výpravě, což? Tak tý dáme napít dřív. Asi radši. A dáme jí najíst, protože já nevím, prostě teď se mi trochu zželelo, když je tak nemocná. Tak jo, půjdeme dál, uvidíme, co z toho bude. 15. den? O, ještě je tady. No co, to nevadí. Nechci si jít třeba nahoru něco pokoupit. Slyšel jsem, že když si vezmeš nějaký zátky od Nuka-Coly, tak tam mají moc pěkný topíky. Jo, úplně top. Tak jo, vy dva dostanete teďka napít a klidně se i najeste, máme docela dost jídla, takže myslím, že si to můžeme dovolit. Někdo nám zaklepal na dveře. Možná bychom mohli počkat. Je to banda stařenek, které mají čajovou party. Mě by zajímalo, jak vypadá čajová party, asi myslí dýchánek, což? Protože čajová party zní fakt divně. To si umím představit s nějakou vodnicí nebo tak, ale... No teda babi, teda žaby babi a váš klobouk. Já si myslím, že nebudeme vůbec nic používat, protože možná by to mohlo skončit špatně. Hohoho, je, odvlekli naši dceru. No to mě mrzí, teď si ji vezmou do parády. No jo, odvlekli. No co, našeho drahouška Mary Jane. Ale vrátil se nám náš další drahoušek, Timmy, a přinesl nám sebou jídlo. No to je úžasné, zbyde víc pro mě. Teda ještě ne, vy to dostanete najíst. Takhle, tak a... Ježiš, to jsem se překlik, to jsem nechtěl. Připravíme další výpravu samozřejmě. Máme funkční rádio, proč ho nepoužít? Víš ty co? Tak jo, není problém, protože po nás armáda potom může chtít třeba sekiru a ta se může rozbít, chápete? Roast beef, nebo tak něco. Tým by si dal něco k jídlu, není problém a vy zbytek to ještě vydržíte. Teď by mohl jít na výpravu, což je dobrá taktika, ale já nevím, co se stane a nestane. Jinak rozbili jsme rádio, což mi nevadí.
Dáme mu sebou asi mapu a pošleme ho třeba k vodě. Jo, pošleme teda k vodě. O tom už se mnou párkrát Dolores mluvila, no nic. Di, utíkej, třeba to dobře dopadne. Dobře pro tu challenge. Jdeme dál, co se nám stalo a nestalo. Myslím si, že Dolores by dneska měla dostat napít. Já ji dám i najíst klidně. O ty mimu taky, protože já si myslím, že už ty suroviny nebudeme potřebovat. O, máme tady někoho, kdo s námi chce vytradovat svoji čičinu. Já teda už vím, že v té tašce bude kočka. No tak není problém, klidně, Šarikov mi nevadí. Aspoň tady bude veselý. Proč ne, toho zabíjet nebudu. A Penkejka taky ne. Ježíško, to je a už je tady náš miciňák. No jo, je to fakticky on? Je to náš kámoš Šarikov. No tak to je úžasné. A vy dva jste úplně v poho, že? Úplně v poho. Je mi to jasné. 19. den. Rádio nemůžeme použít, bohužel, ale třeba se Šerikov od svého majitele něco naučil a dokáže to opravit. Nikdy nevíte, dámy a pánové, nikdy nevíte. No jo, jak si chrupe. Já si myslím, že tohle je přesně ten typ kočky, který nás sní, až umřeme. On se tak spokojeně tváří, ale ve skutečnosti by si dal lazaně a jelikož my mu je nedáme, tak to zle dopadne. No a tady už se topíme, dámy a pánové. Tak jo, 20. den a vy ještě žijete. No, zatím mi to moc nejde. Na druhou stranu, dva už jsou pryč a třetí na cestě. Takže uvidíme, co z toho bude. Ty mi už chvilku nic neřekl. Jasně, už si chvilku neřekl o vodu. No, to já spíš myslím, že má docela žížu. Asi jsem to blbě přeložil, ale necháme to tak. Vypadá to, že k našemu úkrytu přišli nějací přátelští přeživší. No, já to rozhodně nechám být a uvidíme, co nám vezmou. Třeba kdyby nám vzali syna, nebo kočku, nebo všechno, tak by to mohlo dopadnout. Wow, to nám vzali fakt dost věcí. No, ale měli dost mercy, dost. Vy víte, jako odpuštění, to není odpuštění, to je jako souznění, taky to není souznění. Slitování, měli dost slitování, že jo, mercy za urovotě, všichni známe, aby nás nechali žít zatím, no. Jako jestli do zítra nepřijde tét a nepřinese nám zásoby, tak to dopadne fakticky špatně. Můžeme tu cítit úplně všechno a jasně, máme tady nějakou cihlu, která nám vypadává. No víte vy co, já tu stěnu zkusím rozebrat, i když tady cihly pravděpodobně nejsou a třeba najdeme vodu nebo jídlo. Našli jsme vodu a dokonce i jídlo. Tede, ty se zvrátil v tu pravou chvíli, už to totiž vypadalo, že tu challenge vyhraju. Dokonce máme i mapu, teď si říká, Zlato, ty si uklízela, máme padlock dokonce, no já si myslím, že úplně úžasný. Tak jo, jak na tom jste, musíme šetřit, protože já vás nemůžu nechat vyhladovět, takže kuci dostanou něco k jídlu a vy byste měli dostat, pokud vím, napít, nemýlím-li se, nemýlím, ale já vás rovnou sladím. Ne, nesmím to udělat, vy dostanete, ty ne, tak, nesmím plýtvat. Ring, ring, někdo nám tady zvoní, no tak já myslím, že běžte otevřít, co když je to někdo z teleshoppingu, když už jsme prohlali více jak 600, tak asi bychom měli aspoň otevřít. Dolores, běž otevřít, ty jsi taková sympatická, ty rozhodně neodradíš, žádné přeživší, co nás chtějí zachránit, že ne, určitě to byl prankster nějaký, že to byl datel, přiznejte se. Aha, byli to přeživší z Hillvolly. Taky dobrý, možná je mezi nima i datel, takže kdo ví, teď by si dal něco k jídlu? Nemá problém, a to já ti klidně tady dám najíst, přece tě nenechám vyhladovět, tedíku, a připravíme další výpravu, tentokrát pro naši manželku. Našli jsme adresu na obojku Šerikova, takže určitě zkusíme tu adresu následovat a uvidíme, kam nás to dovede, třeba narazíme na ty agenty, oni nás zastřelí, nebo tak něco, uvidíme, halo, co se stalo? Narazili jsme zase na páreček gentlemanů v jejich dlouhých kabátech. Představte si toho třeba Nika Valentina, jo, to by mohl být on, Nick Valentine třeba, tak ten jeho kabát, to je úplně ono. Já si myslím, že jsme tím sice odstartovali další questovou linii, ale asi to nikoho tady nezachrání. Uvidíme, co z toho bude, no. No, jako, měl bych vám dát najíst, ale já počkám, kdo bude hladovět jako první. Protože nemůžu vás nechat vyhladovět, víte jak, a na tohle ještě neumřete. No a Dolores pošleme ven, no to je úžasný nápad. Já si myslím, že jí sebou dáme jí sebou mapu a pošleme jí do Penny Marketu, proč ne? Do toho, jen běž, utíkej, rozhodně si nezapomeň sebou Penny kartu, protože jinak to zle dopadne. Tak 26. den,
No, a zůstal tu jenom otec a syn. Tak, teď je to kdo z koho? Tak, počkat. Jako Oidipus, jasně, hladový Ted. Já si myslím, že Tedovi dáme ten poslední kousek jídla asi. Bylo by to asi chytré. Jo, ráno nemůžeme použít, nebo můžeme, ale tak na nejvíc na podpal v tuhle tu chvíli. A možná ten lak, že je i docela hořlavý. Šerikov je spokojený, to je jediná spokojená osoba v tomhletom bunkru momentálně. Ted má pořád hlad, což je blbý, protože já už teďka nic nemám. Jak jste na tom se Žížou? Pokud vím, tak to den ještě vydržíte, ale nechci tu challenge prohrát díky tomu, že jsem vám nedal napít, jo? Takže dám vám napít a doufejme, že neřeknu na konci, že jste umřeli na žízeň kvůli tomu, že jsem vám dal napít brzo. No uvidíme. Ted má hlad, to nic, jdeme dál. Prosím, ať se už Dolores nevrátí. Prosím. To by bylo úplně úžasné, protože bych poslal na výpravu ještě Teda a byl bych úplně spokojený. To by Teda bylo vážně super. Máte hladíka, pardon, si ho hlaďte, říkejte mu malej. A jdeme dál. Aha, slyšeli jsme ránu, vypadá to, že Šerikov začal zase tahat kabely. No budeme ty kabely následovat, protože sice v tom, jako tím pokračujeme v tom eventu s tajnými agenty, ale nejsem si jistý, jestli právě ti agenti nás posledně nezabili, nebo jestli nám tu Dolores neunesli. Nevím, nejsem si jistý, jestli to byli banditi nebo ne, ale v každém případě tohle jsou určitě ti dva agenti, co nás tak dvě epizody zpátky zachránili. Doporučuji mimochodem se kouknout na tyhle ty nové epizody, protože já tam vysvětluju právě i ty nové eventy a je to teda něco, miluju, že tuhle tu hru pořád dokončují dál a dál. Já si říkal kolikrát, že už je to všechno a ono ne. Nemůžu vám dát nic najíst, no pardon, fakt pardon. O, měli bychom si vyslechnout ty dva agenty, určitě, třeba jsou z Voltecu nebo tak, nevíte nikdy, napíšete si, jaký budete mít ty svoje special atributy a oni vás vezmou do nějakého toho svého experimentu, potom vás zmrazí, no však to znáte všichni, a nebo taky ne, třeba přijdete do Voltu 76 a bude to ve výsledku docela v pohodě. Dál jsem vám napít 27. den, takže ještě den to vydržíte, ale já mrknu na ty agenty. Jasně, mohli by nás zachránit, ale to nestihnou, takže to necháme to být a jdeme dál, O, Dolores už se nevrátila, pošleme ven ještě Timmyho a budu spokojený. O, bohužel, nám sem nalezou brouci, protože máme kočičáka Šerikova, ale... nevadí, já věřím, že zvládneme umřít i bez toho, co vy na to kuci. Takže Timmy má hlad, Ted má taky hlad, no ale už fakticky hodně, vy jste nejedli snad týden a pořád máte jenom hlad. Já jsem čekal, že budete aspoň, já nevím, hladovět nebo tak, ale vy ne, tak se aspoň napijte, kuci, ty mi ho pošleme ven a tím pádem by neměl dostat napít, aby bylo víc pro Teda, ale na druhou stranu, když ho pošlu ven bez pití, tak je menší šance, že se vrátí a já nechci, abyste říkali, že jsem ho zabil vodou, takže utíkej a já si myslím, že ti dáme sebou zámek, to je rozhodně dobrý nápad, protože kdybychom ho tady měli, tak by nás mohl před něčím zachránit, ale takhle ne, takhle nás nezachrání, teď tu si jenom ty Tede, Šerikov a fotečka Tety Ady. A ona to vidí, ona to všechno vidí. Tak bohužel nemůžeme použít rádio, což mě hrozně mrzí, to mi trhá srdíčko. Ale nedá se nic dělat tedy. Musíme pokračovat dál směrem k tomu, k čemu se vlastně všichni my smrtelníci blížíme. Ty ne, Šerikové, ty jsi v pohodě, ty jsi strážce pod světí, víš, jak to je s kočkami, to je v poho. Tak, možná bychom kočce mohli dát najíst. Aha, no, já si myslím, že... nemůžeme a uvidíme, co se stane, protože jestli nás ta kočka ovládne, tak to bude fakticky hustý. To se totiž může skutečně stát. Tedy ty fousy včera neměl. Jsem si naprosto jistě, že neměl. Nechci vědět, co jsi zoholil a proč jsi to nalepil na obličej. 35. den, no. Jako zatím máš jenom Žížu, ne? Jenom Žíža, to bys ještě měl dva dny zvládnout, uvidíme. Aha, mohli bychom Šerikova trošku nosit okolo. Aha. Možná by nás mohl k něčemu i zavést. A nebo by to mohlo vést k naší smrti. Měli bychom si s ním hrát. No, já si pamatuju, že zroztrhal kdysi v jednom eventu bandity, takže jo, budeme si s ním hrát, to není nebezpečný. Možná nás ovládne. O, co jsme to chytli, že by náhodou ta pšanka kočičí už byla trošku starší. Jak se jmenuje? Je to pšak? Ne, nevím. Dobře, vypadá to, že Ted je nemocný. No to mě teda mrzí. Tak mu dáme najíst, napít, ježiš, no to já se o něj starám. O, našli jsme kufřík, no to já ho otevřu určitě, protože to by mohlo znamenat výbuch. A nebo taky ne. Ne.
Jo! Úžasný, zajímalo by mě, jak to, že mi ten výbuch dal i sádru, to je pravděpodobně výbuch s pojištěním, ale nevadí, necháme to tak. A Tedovi dáme samozřejmě najíst, protože my chceme, aby žil co nejdýl, no určitě. O, měli jsme dneska návštěvníky, vypadá to, že po sobě házeli kameny. Jo, dobře, tak jo, tak utíkejte kluci zase dál, pokračujte. Tyhle vám myslím můžou dát sekiru anebo masku, pokud si hrajou na ty rytíře, ale já nevím, jestli to byli nutně oni. No, v každém případě vrátil se nám náš syn, což je dobře a je špatně, jak se to vezme. Donesl nám jídlo, což není rozhodně dobře pro naši challenge, takže já vám dám oběma najíst, ale máme pořád jídla dost, takže v pohodě. Dobrý je, že jste oba zranění, to se mi líbí. Našli jsme dopis a měli bychom poslat ven někoho, kdo nás bude reprezentovat. No, tedy já si myslím, že to by to sluší, myslím si, že bys měl jít rozhodně ven. Běž a ukaž jim, jak zdraví jsme tady v našem bunkru a že by nás rozhodně měli jít zachránit. Teda, nebo taky ne? Jsou úplně jako my a slíbili nás, no jo, už to vidím, jsou to dvojčata a slíbili nám, že se s námi ještě spojí, no to je rozhodně dobře. Já už vám budu klidně dávat takhle najíst, protože já jsem si jistý, že umřete dřív, než nám dojde jídlo. Dobře, máme tady ty VIP agenty a počkat. Chtějí jednoho z nás, aby jsme s nimi šli na nějakou expedici. Aha, no dobrá, tak jim pošleme teda. Ne, pošleme jim malého, pošleme jim Timmyho. Protože Ted, kdyby umřel, tak Timmy by ještě furt mohl přežít a to bych úplně nechtěl. No ale uvidíme, co z toho ještě bude. Tak jo. No, souhlasili, no tak to je super, nebo možná my jsme souhlasili, kdo ví, já myslím, že všichni souhlasili. Teď by měl dostat určitě najíst, no já jsem pro, nedal jsem mu najíst. To mě mrzí, ale určitě neumře zrovna na tohle. Ty mi se nevrací, co to asi znamená? Ono se říká, že děti nemají chodit s cizími lidmi, ale když vám ukážou kartičku, že jsou to agenti FBI, nevím. Agonie, to jsem tady ještě neviděl. Skutečně to jsem ještě neviděl. Tak jo, já ti dám najíst určitě, jak se na tom sežízní. Ještě dobrý, 2 dny vydržíš, tak já ti to poslední dávku vody nechám, protože nechci, abys umřel na žízeň. Někdo tady klepe a chce od nás munici. Tak mu dáme dámu. Jo, on nám za to možná taky může dát vodu, si myslím, ale většinou bývá naštvaný, nic vám za to nedá. Je, vrátil se náš syn, no to mě mrzí. Ach jo, tak jo, přišli jsme o to, a nic nám za to nedal samozřejmě, což se docela nedivím, protože jestli nemá kulomet na figurky, tak... Pravděpodobně vím, proč se to takhle stalo. Teď by měl vydržet ještě jeden den, pokud se nepletu. Fakt by měl, snad jsem se nespletl, moc by mě to mrzelo. Připravíme v každém případě další výpravu. A dáme potom Tedovi napít ještě na tu jeho poslední štaci. Oh, the end. Já jsem mu měl dát napít, že? Nebo umřel na... Dobrý. On umřel na to, že byl moc zraněný, neumřel na to, že jsem mu nedal napít, no tak to jsem rád, tím pádem jsem nepokazil tuto challenge. A jelikož ty mi je nemocný tak poslední 4 dny minimálně, a nemáme lékárničku, a doteďka tam nebyl event, při kterém bychom mohli tu lékárničku nepoužít, kde se může stát, že ta osoba se náhodně vyléčí, protože nám to napíše, že jo, to je jako naše babička předtím, než umřela, všechny nemoci přechodila a pak umřela. Nějaký takový event tam je, takže to by ho mohlo vyléčit, ale nepřišlo to doteď, takže pravděpodobně můžu brát i Timmyho jako mrtvého. Dámy a pánové, napište mi, co si myslíte, že se s ním nadále bude dít. Ten Šerikov na ně kouká dost zvláštně, takže dejte vědět. No v každém případě, dámy a pánové, pokud se vám tohleto video líbilo, určitě nechte palec nahoru, určitě mi napište do komentářů nápad na nějakou challenge, a nebo mi napište nějaké tipy, co třeba dělám špatně, nebo tak. A ještě byste, pokud teda vás to alespoň trochu bavilo, se mohli mrknout na ostatní díly ze 60 Seconds, protože jich mám na kanále minimálně už takových 32-33 ke zhlédnutí, včetně tohoto, takže určitě užijte si to a uvidíme se zase někdy příště. Díky moc, dobrou noc, jste super a čau.